Dva, jedna. oh, oh Tak pojď! <laughs> tak tohle bude hustý. Čau, já jsem Pedro, vítám vás na nový dneska to bude opět Minecraft a opět uh, tady máme nějaký mod do Minecraftu a tentokrát to je tak, že každých 10 vteřin mi tady na hlavu dropne TNT, jo, což znamená, že se v podstatě taky pořád nemůžu zastavit, nejsem si upřímně jistý, jak tohle to zvládnu, jestli tohle vůbec mám šanci zvládnout, ale teoreticky bych to mohl trošku využívat, že bych třeba mohl tady ty, tady ty ovečky jakože zabít, teď bych si mohl tady počkat, čau ovce, budete tam mít trošku TNT, holky, takže tak, každopádně, Díky moc za ohlasy na ty minulý díly. Hej, ono to nezabije. Díky moc za ty ohlasy na ty minulý díly. Bylo to mega super, děkuju moc. A samozřejmě, pokud se vám dnešní video bude líbit, tak a ah, už je to zabilo. Určitě dejte like, budu za to mega moc rád. A taky rozhodně nezapomeňte zase dolů do komentářů napsat, co byste třeba chtěli, abych natáčel za mod příště. Já tady teď konci myslím, že zkusím vyvražit nějaký zvířata. Ty krásně tak pojď. Hej, ale ona přežije hodně. Každopádně bloky teda natěžíme úplně na klid. A zase opět, nemám žádný jako cíl tady toho videa, který bych chtěl, aby neutekla, ne? Wow. Tak kde máme to kraví maso? Jo, pozor, já už tady musím pryč. Oh, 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 trošku umírám, trošku umírám, musím pryč, musím se trošku najíst. No, ono to nebude jednoduchý. V první řadě potřebuji nějaký dřevo, ale každopádně, dneska opět nemám žádný cíl tady toho videa. V podstatě prostě jenom se snažím přežít co nejdíl a ideálně bych chtěl mít nějaký kus nějakého diamantového brnění, takže uvidíme, jestli se mi to povede. Já si vlezu sválně sem, aby jsme měli tady nějaký. Tak, nějaký dřevo teoreticky, ale jako je fajn, že nemusím nic řešit, ne? nemusím řešit žádný nástroje, prostě tady si to odkopnu, to je v podstatě užitečný mod, blbý je, že prostě se nemůžete vyspat, nemůžete udělat nic, což nemá nějaký dřevo mám, já si tady v klidu vykraftím krafták, půjdu kousek stranou tady, tady si ho položím, jasná práce, vykraftím si tady, ne počkej, tady ne, teď, teď to padne, ne, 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 ne. tak počkej, pojď, tady, dobrý den, tak, teď si se naběhneme tady k tomu, Uděláme si tady nějakou pec, díky moc, tak tady zase jdeme dál od toho. Ať nám to tam neodbouchne. Dobrý den, super, OK, tak. Jdeme ještě tady pozabíjet nějaký ty ovce. To si myslím, že je docela dobrý plán, jako. Tak, nazdar, zůstaň tam, hele, teď by tě to mohlo zabít, co? Yes. Ovčí masíčko, škoda, že to rovnou nepeče. Tady máme další ovečku. Jasně, ta je v pohodě. Tak jo, necháme si to drobnout, jako je to otravný, ale je to v pohodě. Oproti tomu minulýmu, oproti tomu minulýmu dílu je tohleto hodně v klidu, protože to jsem se fakt nemohl zastavit a bylo to extrémně těžké. Tady si vypečeme další nějaký žrádlo, ať máme. vlastně tady máme nějaký další třeba budu potom muset zahodit všechnu tu hlínu, protože hlíny budu mít hrozně. A už teďko nemůžu běhat, což je trošku blbý. Což je trošku hodně blbý. Tak jo, holky. Počkáme si teď trošku dál. Teď to je ideálka, aby to teď bouchlo. Tak super, a teď já potřebuji rychle tady nějaký jídlo, šup, a rychle se pryč, já jsem ho tam dropnul, já jsem vocas, tady to jídlo teď potřebuju, tak skvělý, a najím se, protože já nemůžu běhat teď, no to je samozřejmě nepříjemný, takže já se, no, no dej si ho tam, tak super, tady si popoběhnu, ale tady máme koně, což je taky dobrý, hele, já si myslím, že tady to bude úplně v pohodě, prostě, tady to bude úplně v čilu, prostě, tak, můžeme běžet, já si tamhle jdu pozabíjet nějaký slepice. Oh, oh koníku, promiň, kámo, dobrý, pohoda. Teda slepice, nějaký tamhle ty, uh, ty, prasata. Prasata se 100% hodí. Nazdar, nazdar, klapci. Hele, vydrž tady. Tondo, běž tam k tomu. Tak, toníku, hele, pojď Toníku, čuníku, tak, dobrý den. Kde je ten druhý? Jasně, tady je díra, OK. Hele, nazdar, hoši, jak se máte, ale nebudu do vás vůbec bouchat. Nazdar, kluci. Hej, tohle je dobrý, že to můžete využívat prostě, ne, na cokoliv. Tak pojď. Jinak tady u toho modu se dá nastavit, jak často to bude bouchat. Jde tam minimum 5 vteřin a maximum je nějakých 60, ale 60 mi přišlo nuda. Takže jsem si řekl, že těch 10 vteřin je takových jako ideálních. Tak pojď. No, a máš to tam, kámo, vem si to. Hele, jak na to kouká a vůbec netuší, že ho to strašně rozbije. Tak, jasně. Hele, potřebuji nějaký jídlo, abych mohl jít na nějaký suroviny. Zajímalo by mě, jestli bych se stihnul vyspat. Ale myslím si, že teoreticky nějak jo, jako, že... Hoši, hele, nechci vás jako strašit, jo, ale za chvíli, tady, to tady bouchne, jo. Tak pojď. Nice. Dobrý, máme tady nějaký maso. Nemáme žádný maso. A ty nejsi nahitovaný, no jasně, že jsi. Oh. Ty ve je to rychlost, Hele, 13. To si myslím, že je dobrý. Ale zase na druhou... Hele, vesnice. Vesnice, kámo. Tak pojdem se tam podívat. Ježíš chudáci vesničani, ty kráso. <laughs> to nebude hezký, to nebude hezký. Hele, tamhle golema. Mohli bychom mít nějaký železo? Pane golem, dobrý den, dobrý den, pane golem. Tak hele, nazdar kámo. Hele, prosím tě, nechci to tady vůbec jako ničit, jo. To bych si nedovol, ale myslím si, že zemřeš, kamaráde. Oh, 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 On vydrží dost určitě ten golem tady. No, rozbombardujeme to tady, to se prostě nedá nic dělat. Hele, takový je život. Takhle se to prostě funguje, hele. Tak, sej mi ho. Ow, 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 ow. Tak to jsem nedropnul dobře. On vydrží hrozně ten golem. Hele, tady máme i torčky a všechno, to je super. Můžeme se tady zkusit i vyspat. Což by mi teda zajímalo, jestli bude... Hele, to no jde pryč. On no tak chytrý, že od toho odchází. Hele, jabka. Ty ve dřevo. Máme úplně všechno. Máme úplně všechno. Ou, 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 Tak moment, jdeme pryč. Potřebuji vydropovat tady nějaký ty ty, mám strašně itemů. Strašně itemů. Už to tady dropuje, rychle pryč. Rychle pryč, rychle pryč. Dobrý. Klídek. Tak, já tě potřebuji sejmout, kamaráde. Ale to se nedá nic dělat. Já tolik líny určitě nepotřebuju. A to je bych potřeboval, abys tady jako zůstal chvíli. A já jsem tě sejmul, no. Nice. A je pryč, tady máme železo. Hezky, hezky, hezky. Tak, a teď se potřebuji vyspat, lidi. Ne, to je moc blízko. To není je dobré. Je ta postel pryč. Dobrý. Jo, tak on si tam zase vleze, tak to taky není dobrý. OK, podíváme se tady. Ale to by mohlo jít, ne? To by mohlo jít. Dělej, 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 vyspí se. Dělej, kámo, dělej, dělej. Yes, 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 yes. Jdem pryč. Paráda, tak jo, jsme vyspaní. Hej, tak tohle je hustý. Počkej, já si potřebuji protřídit trošku věci. Mám tady v tom hrozný bordel. Tady vevnitř něco je, nevím, nevím, kašlu na to, hele, už si myslím, že toho mám dost, ještě tady projdu jenom tu vesnici, jestli tady není něco zajímavého, třeba v Česká nebo tak. Máme nějaký železo, máme nějaký jídlo, máme nějaký kameny, prostě máme relativně všechno, takže já si tady zajdu jenom podívat takhle rychle. Sedlo, hele, tyhle to se hodí zrovna sedlo. Sedlo se zrovna jako brutálně hodí, tak já si to tady takhle to, podívám se sem, tady nic není, jasně, on mi tady odbouchne, očkej, půjdu ještě takhle kousek couvnu, tady, tak, dobrý, to je vončo. A teď potřebuju tady dovnitř. Tady dovnitř potřebuji, tady nejsou, v tady, není, tady není vchod. Tam ale nic není stejně. OK, tamhle máme ovce, ty nepotřebujeme. Jasně, tady je Brewing Stand, ten asi úplně nutně jako nepotřebuju. A tady si myslím, že nic jako nic zásadního není. Jo. Tamhle ještě hle nějaká, tamhle ještě nějaká, nějaký baráček. Tady bychom si mohli dít nějaký torčky. Ty by se nám mohly hodit určitě. Tak, díky moc. A tady se ještě podíváme. Jo, tady jsme to strašně rozbombili, ale tady nic jako důležitého není. Nějak, hle, nějaká čestka, tohle. Jo, to už není zas tak důležitý. To už není zas tak důležitý, tady taky ne. Počkej, necháme si spawnout TNT, vyházíme si bordel tady teď. Co má, že já potřebuji tady vyházet tohle, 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 tohle vůbec nepotřebuju, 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 vůbec nepotřebuju, nechci, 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 uteču. Tak zase půjdu sem a jedu dál, protože nechci, nechci, vím, že bych z toho mohl vypejkat, ale hele, tohle nepotřebuju, sazenice nepotřebuju, nepotřebuju, vlnu nepotřebuju, couvnu, o! tak pryč, najím se, jdeme si zkusit vochočit koně a případně si můžeme jít projec někam jako tady po, po tom uh, světě, jestli náhodou tady něco tak ukaž, já jdu pryč od něj, tady to bude náš koník, musíme si vybrat toho nejlepšího koníka, dropni, tak a jdem na to, ukaž to, ty máš, ty seš docela dobrý zrovna kamaráde, ještě jednou, tak a jdu pryč od něj, jdu pryč, a zase k němu, Jurášku, dobře, zase pryč, jej tohle je hustý, tohle je mega dobrý mod, tohle je fakt dobrý, šup a jdeme znova, To jsem doběhnul hodně daleko, pojď Jurášku, pryč, pryč od Juráška, ať ho nezabiju, ať ho nezabiju, tak pojď tady znova, dobrý, tak nazdar kámo, pojď, nic, rychle pryč od něj, tohle je hustý, tak, rychle k němu. Kámo, no tak pojď. Zký jeden takhle set, chvíli na něm budu. A pak zase uteču pryč. Co nejdál. Že má tady zase to dropnem. Tak to. Zase najdu na, juráška zpátky. Pojď. Kámo, už se ochočíš? Nebo jak? Zabiju tě. Kámo, už je ochočený. Tak jo. <laughs> Máme ochočený koně, tak já jsem si toho nevšimnul ani jak jsem utíkal. Tak hele, chlape, jedem tady. Teď tady prosím tě vydrž, já jenom uteču tady, tady toho klidně můžeme zabít a tady někde mám, jo, tamhle. Tak to je ideální, počkám si ještě tady chvilku, dám si tam opíc nějaký ty, nějaký to jídlo a můžeme se jít porozlídnout tady po okolí, protože si myslím, že díky tomu koni se dostaneme fakt daleko, což znamená, že úplně na klídek si tady vezmu tohle, dám si tam tohle, běžím pryč a já tady teď můžu vlastně jenom tak do kolečka jezdit na našem koni, kde ho máme kluka, kluka u Šáka. Kde má, který má sedlo? Tak pojď. Kámo, jenom můžeme tady jezdit, úplně na klid, že jo? Ježíš, ne, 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 ne! Ty, já jsem mu nechtěl ne dismountnul. Místo, co to dalo, jsem dal shift a málem jsem ho zabil díky tomu. Tak, ale vy tady můžete jako běhat. Úplně na klídeček. Tak, ale tady bych chtěl dropnout, tady je totiž. Jsem viděl, že nějaká, takže tady vyprdneme jedno TNTčko. Dobrý den, tak ukaž, jak to tam bude vypadat. Kaž, tady ještě vyprdneme znova. Tady vyprdně jedno TNT, tady se mi líbí, tady můžeme nazbírat nějaký natorčky, nějaký uhlí pěkně. Sranda je, že my vlastně vůbec nepotřebujeme nástroje, ne? My můžeme všechno je takhle legit, ještě si to znova nazbírám tady. Počkej, pojď, tady to nazbírám. A můžeme pryč, hlavně si nech zabít koně, Pedro. Tak, teď to tady pěkně dropni. Tohle to tady můžeme vydropovat, tohle tady můžeme vydropovat, jdeme pryč. Jdeme pryč, tak. Počkáme si ještě, tamhle ještě pečem. Tak, já si budu muset vyrobit teď ještě nějaký nástroj. Vyberu si asi, asi krumpáč, ať můžeme natěžit nějaký diamanty. Což znamená, já si tady udělám pěkně tyhle, tyhle šup a jdeme pryč zase. Pak si to odstraníme možná. Nebo ještě si udělám nějaký základní vybavení další, což znamená, že udělám si nějaký styky, možná si jich udělám trochu víc, zase pojedu trošku pryč, nechám to vybouchnout. Je to hustý, je to hustý, tak pojď. Tady, což znamená, teď potřebuji sekirku, a potřebuji určitě meč. 100% potřebuji nějaký meč, což má zase si popojedu sem. Se kirkou si to odkopneme, ještě tady ten bordílek, takhle, pojď. Že má krafták si vemu sebou. nestíham, Jo, stíham, dobrý. A ještě si sebou i tu. Ježišmar, i tu pec. Dobrý, pec máme, super. Můžeme jít pryč? Můžeme jít pryč, to je fakt dobrý, ty krásné hezky ty kráso, jako vypadá, jako ten svět se reálně strašně zdevostuje tím letím, jo. To prostě nejde hrát legit, tady to nejde prostě ani dohrát, to by podle mě zabít draka. No, i když, zase, je strašně jednoduchý, že vy na nikoho neútočíte a přitom vlastně všechny zabijíte, jo. Hele, tady nějaká ta, tady jsem dokonce možná viděl i nějaký, nějaký železo. Což znamená, že tady teoreticky bych mohl dropnout takhle, aby mi to dalo nějaký železo. Stejně tak na druhé straně, že jo? Já bych tady mohl krásně takhle jako těžit, jenom tady běhat ze strany na stranu a brát si železo. Pojď tady mi dropni další. A můžu si klidně natěžit tady to železo, že jo? Takhle. Co má tady bych měl mít jako nějaký železo, teoreticky. Stejně tak bych měl mít nějaký železo tady potom, ale ještě můžeme dropnout sem. Dej mi železo. To bych si sice samozřejmě musel vypít, což nepotřebuju teď nutně, ale pojďme proskoumat ještě ten svět trošku. Hele, tamhle nahoře v tom baráčku jsme byli, nebo jsme tam nebyli? Já si myslím, že tady nahoře jsme nebyli. oh, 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 oh pryč, pryč. Ty kráso, tak tohle bylo hnus. Tady nahoře jsme určitě nebyli, hele. Já tady dismountnu. Pojdeme takhle sem. Tak a jdeme se podívat. Jo, byli jsme tady nahoře. Byli jsme tady nahoře. Vybouchni. A jedeme pryč, kámo. Možná jsme se tady ještě mohli vyspat, rychle teda. Dokud ještě čas. Tady někde stoprocentně bude postel, takže já si tady nechám Juráška klidně takhle stranou. Tak odbouchni to tady, já to tady nechci mít. Tamhle vidím postel. Klidně bych mohl teoreticky zabít toho vesničana, nebo si nějakou tu postel vzít. A tě pěkně zabiju. Juráška mám pořád na očích, to je v pohodě, ale málem jsem si myslel, že to přežije. Tak a tady si někde najdeme nějakou chatrčku, která bude mít, která bude mít postel standardně. Máš postel? Tak, ještě jednou dropni tady, ještě jednou dropni TNT, kámo, já se jdu vyspat. Počkej, tady to není vůbec ideální. Ještě jednou ho dropni tady. Dělej, dropni ho tady. Tak pojď, rychle vyspat. Šup. To stíháme, tady je v pohodě tohle. To stíháme, pojď, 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 pojď. Rychle pryč. Super, jdeme za Juráškem, můžeme jít dál. <laughs> kámo, ty umřeš, ty umřeš, bohužel. Hele, tady někde, kde mám koně. Kámo, jeden pryč, jedem tady odsaď pryč, jedeme dál prostě. Na výpravu. Tak tohle musím přeskočit. Pojď. Yes, krásně. Ne, jeď ty vole, nezastavuj se, když dropuje TNT. Nazdar, holky, no hele, nebude se vám to líbit, když tady projedu. Nazdar. Vchod do jeskyně, já si myslím, že bychom měli jít do jeskyně. Já si myslím, že Juráška bychom tady někde měli nechat. Někde, kde přežije. Zropneme ho tady, trošku půjdeme pryč rychle. On mm, tam určitě nepřežije. Ale já si udělám nějaký torčky a jdeme normálně na to. Jdeme normálně do jeskyně. Ještě bych si mohl teoreticky tady něco vypét, což znamená, já se ještě vrátím nahoru. Udělám si aspoň meč a uvidíme, co se bude dít. Tady to dám takhle. Teď to tady dropnu takto. To ještě bude málo. Ještě potřebujeme udělat nějaký další, což znamená takto. Na vypejkání vypečeme si nějaký to železo. To si myslím, že se stoprocentně hodí. Kde mám to železo tady? Super, tak snad jsem ho tam dal. Myslím si, že jsem ho tam dal, že to vypejká. Super, OK. Tady teď hodně teoreticky můžeme ještě jako jenom nějaký maso sehnat, že tady budeme okolo krafa tak, ale šel bych na mé do jeskyně, musíme najít nějaký diamanty prostě. Bude to veselý teda tady, bude to veselý a snad to nějak zvládnem. Tak, nějaký torčky mám tady. Ale je dobrý, že já to tady můžu klidně, ty jo, nesmím se hlavně nikde zaseknout, ale tady bych to mohl odkopnout, až vždycky si můžu někam vracet. Tak, tady rovnou si takhle z toho, můžeme... Dobrý den, tak jdeme dál. Hlavně nesmím dojít nikam úplně na konec, kde mi to třeba jako tady, kde mi to mohlo jako zabít, protože já to tady klidně takhle nemusím, tady to můžu dropnout a můžu jít na jinou stranu, že jo, teďko. Nice. Našli jsme tady jeskyni, což je dobrý, což je dobrý, já jsem tam ještě udělám takhle díru a můžeme tam jít dolů. Hezky, na to jsem čekal na tohle. Tak, tamhle po mně jde borec, takže já si tady ještě udělám trošku větší díru, tak to musím tady odsaď pryč a tady to začne být teprve vtipný, protože tamhle jsou nějaký mobové, který se mi upřímně moc nelíbí a já nechci spadnout tady dolů. Nechtěl bych tady spadnout dolů, což znamená, se potřebuji prokopat dolů. Vím, že nic nevidíte. Bohužel je to trošku složitější teď s tím, ale nějak snad se dolů dostanu. Já se tady nechám takhle prostě odbombit. Budu tady prostě jednou za čas takhle utíkat. Tak, to by mělo být v pohodě. Já si to ještě tady trošku klesnu, takhle tady. Já bych měl ještě udělat rozhodně jednu věc, a to je to, že bych si měl vyházet nějaký itemy, ale asi na to teď nebude úplně čas, tak teď jsem to podělal hodně tady zůstanu, tady zůstanu a najím se teďko, protože teď se trošku bojím, teď se trošku bojím, že na tom nejsem vůbec dobře, já se musím trošku uklidnit, což znamená, já to budu vracet pořád jenom sem a potřebuji se trošku hýlnout, potřebuji trošku uniknout a chvíli se vyhýlovat, protože na tom nejsem vůbec dobře. Fú, a vrátím se zase do své bezpečné zóny. Ty kráso, tohle není jednoduchý. Tohle není jednoduchý. Jak to vypadalo ze za začátku dobře, ale jdeme tady dolů. Tak teď po mě tady půjdou. A to si myslím, že já umřu. Tak dropni to tady tu bombu. Oh, o, oh, oh. Já umřu, já umřu tady. Ty vole, rychle pryč, rychle pryč. Uá, ty vole, tohle bylo těžký. Ty vole, já tady chcípnu. Tady chcípnu lidi. Ne! odbuchlo, mě to je to těžší, než jsem čekal, ty vole, je to těžký, Pů, přežil jsem nějakých 30 minut, což si myslím, že není úplně špatný, ale tady jsem někde na posteli svoji, můžu jít tady jako dál, mohl bych se tady vyspat, ale... Ho, lidi, nezvládnu jsem, nezvládnu jsem se na diamanty, ale musím říct, že to bylo extrémně zajímavý tady to a že mi to hrozně bavilo. A já si v klidu myslím, že to pro dnešní video jako stačí, že není potřeba tady vymýšlet nic další, já se tady zkusím vyspat, jestli to půjde. Nepůjde, no tak teď to určitě nepůjde pryč, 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 Líbět! utíkej, utíkej. Hele, já když ležím, tak ono to na mě nedropuje, ale. Teď jsem si toho všimnul. Já když ležím, tak ono to podle mě nedropuje na mě tu. Ten ten, nebo jo, nebo dropuje. To, jo, dropuje. <laughs> S tím letím se pro dnešek loučím. Já mega moc děkuji za to, že jste koukali. Doufám, že se vám to líbilo. Opět nezapomeňte do komentářů napsat, co byste chtěli třeba příště. A samozřejmě, pokud tady bude nějaká rakata lajku, like tak klidně zase natočíme ještě v tomhle týdnu nějaký další video tady z nějakých modů. Nicméně, pro dnešek to bude vše. Díky moc, mějte se fajn a vidíme se někdy příště zase u nějakého módu. Čus. A ah, ty krásy, nebylo to jednoduchý, nebylo to jednoduchý. Tak pojď, Pedro, poletíme. Poletíme ke věznám. Wow! <laughs>